Dobrý den, dnes si společně připravíme rumsteak s hlívou ústřičnou a omáčku z červeného vína a hořčice. Jako první si připravíme omáčku. Dáme do kastrolu trochu oleje a jen co se rozehřeje, tak orestujeme cibuli. Rumsteak okořením. Samozřejmě je dobré maso vždycky dosolit ještě potom opečení nebo těsně před tím servírováním, ale trocha soli z mé zkušenosti vůbec neškodí, právě naopak hezky ulpí na to maso a to maso je potom hezky prosolené. Zarestuju cibulku do sklovata, podliju vínem a nechám zredukovat. A ten steak potřu ještě trochu olejem, ale opravdu jenom takovou tenkou vrstvou, vidíte, jenom namočím lžíci do toho oleje a vyzkoušíme, jestli je pánovička už rozpálená. Ano. Grillujeme s obou stran a potom necháme odpočinout. Takto ogrilované maso si dám stranou. Přikryju alobalem a nechám ho odpočívat. Víno už se nám skoro vyvařilo. Přidám trochu vývaru, abych dal té omáčce trochu síly. A připravíme si přílohu. Já tady mám předvařené brambory. Ty nakrájím. Do omáčky přidám hořčici. A nechám trošku zredukovat. Na té druhé pánvi mezitím orestuji červenou cibulku okořením a po orestování té cibule přidám ještě hlívu. Tě trochu osolíme. Houby všeobecně vyžadují relativně hodně soli. Do té zredukované omáčky vmícháme máslo. Tím se nám omáčka zjemní a zahustí. Samozřejmě i brambory je potřeba trošku osolit. A chýlíme se ke konci. Máslo se mi rozpustilo. Vypínám tady pánovičku s tou hlívou a s tou cibulí. Já tam ještě nakonec přidám čerstvý listový špenát. A můžeme servírovat. Tady na ten podlouhlý talíř dám tu zeleninu. Není vůbec od věci to maso trošku osušit na ubrousku. Ne, že bych ho chtěl vysušit, ale někteří strávníci jednoduše nemají rádi, když po talíři teče ta šťáva. Připadá jim to jako krev. Máme tady také ty brambory. Přes maso dám trochu omáčky. A úplně nakonec ještě dokončím smaženou šalotkou. Ta je jednoduše nakrájená na dličky a usmažená v oleji. Já vám děkuji za pozornost a věřím, že se tady ten recept na rumsteak stane stálicí vaší kuchyně. Dobrou chuť!